dnešního videjka. Dnešní videjko bude takový smutný, tak teďka už tam můžete dát like a odběr a dokoukejte to videjko do konce. Jinak dneska, pokud dokoukáte videjko do konce, tak mi napište váš nick a uděláme si soutěž tady o dvě scary catky. Pokud napíšete, dáte like a odběr a napíšete nick do komentáře, tak si dáme hnedka soutěž. A dneska bude o to, že jsem v Trading Plaze vytradil 3 update hype gifty, každý za 2 biliony, takže typek mi dal 6 bilionů. A já vám to ukážu, jak to bylo. Já jsem si šel takhle do Trading Plazy. Tak tady jsem šel prostě do Trading Plazy. A tady mě týpeček poslal friend, trade mě tady poslal, nevím jak se jmenoval už. Prosím, tady poslal trade a já jsem to přijmul. Mě tady naskočilo plus 6 bilionů, takže jsem měl nějakých necelých 9 bilionů. Potom jsem to zase lívl, Všechno bylo v pohodě, když jsem byl v té Trading Plaze. Potom jsem to takhle lívl zase do normálního světa a už jsem ty gemy neměl, tak jestli někdo máte s tím zkušenosti, tak mi do komentáře napište, čím to může být, jestli ty gemy byly duplikované, nebo jak třeba poznám, že jsou duplikované. Normálně jsem měl 6 bilionů, říkám si, jo, mám tady 9 bilionů, koupím nějakého hlíče na streamu, nebo uděláme soutěž. A takhle jsem prostě sem přišel a najednou se ty gemy odečetly. A už se nepřišetli, tak jestli to je nějaký bug, nebo jestli se vám to taky stalo, tak jim s vámi můžete napsat. Jinak ještě jeden scam, tady pro vás mám typy, nemám scam o Huge Known Twilight Wolfa. Tady na 116 milionů tady za to, takže to beru. S vámi mi napište, jestli to je vy nebo... Doufám, že se ti videjko líbilo a my se vidíme zítra u dalšího videjka nebo streamu a mějte se krásně a pokud chcete vyhrát, tak napište ten váš nick do komentáře a aby věděl, že jste dokoukali to videjko do konce, tak tam napište váš nick v Robloxu a k tomu napište ještě ahoj a budete mít větší šanci vyhrát, takže to je pro vás a mějte se pěkně a čau.